Ty vole, to nejedeme na výpravu na 14 dní. Čau kámo. Ahoj. Co, jak se máš? Krásně. Je takhle, OK. Dámy a pánové, my vyrážíme do Polska na DTS. Hrozně se těšíme, protože tady s Gruzíčkem, kterýho jsme připravovali docela dosti pracovitě, to mám říct, tak testovali jsme všechno, tak jsme s ním připravený. Viděli jste vlastně vlog z Milovic, ty vole, já mám zase ty vlasy, kámo, jak kdybych, vole, přiletěl z Havrana, kámo, někam, víš co. Jsem zvědavý, co mi řeknou tady na to, obrousili jsme to, že to snad bude dobrý. Já vám tady chtěl ukázat za prvý ty popí dveře, ale taky jak to tady takové zbalený. Moje stán, všechno, ty jo. Normálně olejček, to jsme vyhráli, jinak bychom samozřejmě měli motul. Hever, foukačky, všechno tady na sjíždění, ty naše amatérský ty. Takže jedeme takhle trošičku jako zastara, bude se to tam kropit, takže by nám měly stačit jenom tyhle ty gumy na mokro, který vlastně oni chtějí, abyste je měli, na jiných se tam ani jet nedá. Jsou vlastně tyhle ty 225 45 17 Uniroyal na vodu. Já jsem už na nich jel, už jsem teda jakoby jedny trošku zhořel, jak jsem vzal jenom nový. A musím říct, že ten grip na těch pneumatikách docela hodně mě jako překvapil. Takže možná je pak dáme dopředu, protože tady toho moc není. A tady se nám krásně blíkne protlum. Takže moc děkujeme protlumu za důvěru a za všechno. Budeme to testovat na takovém autě, právě aby jsme i pro lidi, kteří si to teďka chtějí kupovat třeba jenom na méně výkonný auta, zjistili, jaký nastavení je dobrý na vodu, jaký nastavení je dobrý na sucho. A jestli to je jakoby fakt taková změna oproti třeba HSDčku i na takovémhle autě, zatím musím říct, že to je obrovská změna. A jel jsem s tím jenom tak nějak na suchu, na menší trati, teďka budeme sypat na velký, takže jedeme do DTS. Kámo. Ty vole, nám spadly kola při jízdě, ty vole. Ty vole. Tak. Kamarádi, my máme složený depo, jsme na DTSu a trať vypadá docela dobře, zóny jsou označený takovýma plastovýma barelama, že jsem to hodně zvědavý, bude to trošičku jiný, ale jsem natěšený, teďka nás čeká technická přijímka, kterou doufám, že uděláme, protože auto je sériový a všechny uchyty pásy jsem vyvařil, udělal, takže si myslím, že to mělo být v pohodě, baterka je uchycená dobře, takže asi zasypeme, budete určitě spoustu videí, Lukáš bude nahrávat, co to bude, tamhle už nám kropí trať krásně. Dámy a pánové, jdeme na třetí trénink. Během tréninku nastavujeme hodně auto, šli jsme z tlaka modulů, šli jsme z nastavení podvozku hodně jako do měka, aby to auto odjíždělo, protože jsem si myslel, že konkurence řeší třeba geometrii a nastavení auta tolik nebude, ale hodně mají geometrie, zařízený auta, já jsem ani na geometrii před závodem nejel, jenom jsem si říkal, že nastavím protlum a je to dobrý.
ale musím říct, že mě ten protlum trošku zachraňuje, že ten grip jako lovíme hodně z podvozku a z tlaku a daří se nám to. Jsme jako rychlí a konzistentní, takže mám radost. A jdeme na to. Takže máme neděli ráno, jestli to říkám správně, ano říkám. Máme po briefingu, všechno, co jsme potřebovali, jsme se dozvěděli, takže jsem rád. Auto fungovalo, včera jsme pojezdili úplně brutální betly, já jsem si to hrozně užil. Dneska máme ještě 2 tréninky. Jsem hrozně zvědavý na to, jak to tady bude fungovat upřímně, protože mají trošku jiný hodnocení, než jsme zvyklí. Vlastně pojedete 10 betlů, 5 leadů, 5 chaseů, úplně s náhodnýma lidma. Takže to jsem na to hodně zvědavý, uvidíme, jak se nám bude dařit. Leady a chasey jsou prý hezký, takže jestli to chápu dobře, tak by se nám třeba mohlo něco podařit. Jestli to nechápu dobře, tak jsme prostě a příště to bude lepší, takže tak. Nicméně s autem jsem říkal, že funguje, mám radost. Hodně jsme nastavovali podvozek, ale brutálně šli jsme s hodnotama úplně šíleně dolů, aby to auto bylo měkký, mělo grip, protože jsme podcenili bohužel geometrii. Auto má vzadu rozbíhavou nápravu, ty jako Ačka tam jsou, takže to prostě nemá moc gripu, ale dohnali jsme to hodně na podvozku, což je super. Povolali jsme rebound, povolali jsme low speed, high speed, měkčí pružiny, všechno, takže to jako hodně pomohlo. Pánové, praskne nám expanzní nádobka a nějak jsem si toho přeježdění nevšimnul, ale trošku jsem to asi uvařil. A jenom lehoučce. Nás totiž keks nebo caps nás trošku najebal, že... A? Aha, tam nic není, vole. Tyba, bylo tomu teplo. Velký, ty vole.
Vylomil se nám Vajsvap, kámo, z ničeho nic. Mé rameno z nápravnice. Zepředu. No, mé jsem měl líč, jo, žádný crash, nic, krásný líč, jo, bez toho, konečně byl fakt hezký. Jdeme na to, jsme zpátky. My máme po trénincích, teď už máme jenom závod, co se stalo, co se odehrálo. Tak, čím bych začal? Praskla nám expanzní nádobka. Díky tomu, že jsme měli povolený levý silem blok jako šroub, takže se vlastně motor nakláněl a díky tomu se to hejbalo a dotýkalo se to vlastně rozvodového řemene. Takže to jsme dali šroub, se nám stalo, že se nám vylomil vlastně šroub vlastně na Vajsvabu, co je dolní na nápravnici, tak nám tady kluci půjčili, vyměnili jsme a úplně super, takže teď je auto připravený, ready jako nikdy předtím, vymazal jsem paměť závad, takže tam ani nesvítí vačka, auto má výkon, snad se to nevrátí zpátky, takže až přijedu zpátky, budu muset koupit určitě Origo snímač vačky, protože tenhle ten druhovýroby nefunguje jak má, takže budeme muset koupit Origo, ale bohužel ho neměli na skladě. Nicméně jsme připravení, budeme jezdit, takže nám držte palce, jsem na ten jejich nový způsob hodně zvědavý, těším se jako a čau. Takže máme po akci, já už jsem tady doma v teple u simulátoru, zase samozřejmě budu poctivě trénovat, abych byl lepší. Musím říct, že to byla úplně super akce, bylo tam hrozně moc ježděního, hrozně moc závoděního, takže to bylo úplná pecka. Musím říct, že ten styl, jaký mají, je úplně jiný, já jsem se na to musel upřímně hodně zvykat, protože vlastně vyjedete 5 chaseů, 5 leadů a vlastně jste ve frontě a jedete úplně s náhodnýma lidma, kde vlastně to hodnocení není tak strašně náročný na lead, ale hodně na chase, s tím, že vlastně vy, když máte, aby vám to vysvětlil, vy, když máte 2 body, tak váš lead byl na 90, když máte 1 bod, tak váš lead byl pod 90, ale ne pod 80, a když máte pod 80 nebo uděláte nějakou velkou chybu, máte 0. S tím, že takhle si to myslím já, takhle nám to myslím, že nějak vysvětlovali, takže jestli třeba někdo si myslí, že to je jinak, tak mi dejte určitě do komentářů, ale myslím, že jsem poslouchal dobře, ještě nějaký lidi mi to vysvětlovali, takže by to takhle snad mělo být. V chaseu máte, můžete dostat maximálně 3 body, s tím, že vlastně když se neoddálíte ani na metr, tak máte 3 body, když se oddálíte tak víc než třeba metr a půl máte 2 body a když prostě jste daleko metr a půl, což není tak daleko, ale oni mají tu úroveň prostě tak vysokou, že si to můžou dovolit hodnotit, tak máte je 0. Což je hodně hustý. Takže musím říct, že ta konkurence je obrovská, já jsem to třeba upřímně trošku podcenil, protože jsem prostě přijel takovej, že si jedu fakt for fun zajezdit prostě s klukama, s tím, že jsem tam prostě mohl díky protlumu dát protlum a myslel jsem si, že prostě budím výhodu, ale vůbec kluci měli prostě odlehčený auta, měli výborný podvozky, řešili nastavení, geometrie, ackermany, všechno úplně dopodrobna. Psal jsem si o tom i s lidma, co byli na VDSu a říkali úplně to stejný, že z toho byli sami hrozně překvapený. A i lidi na DTSu, takže musím říct, že jsem to trošku nečekal, bylo to hodně náročný. My jsme nakonec teda skončili na 6. děleném místě s tím, že bohužel jedna chybka v chaseu, kde jsem chtěl hodně zatlačit, abych měl právě 3 body, tak jsem škrtl borce na přehozu a to mi vlastně sebralo vlastně 2-3 body, protože jsem měl 0 a to mě hodilo z prvních příček prostě až na 6. dělený, což vůbec není špatný, protože je nás tam 40 a jsou tam lidi jako Jakub Kroll, Pavel Korpulinský, Itaj Sadech, tyjo, prostě takovýhle jména XX Driftmaster jezdců a DMP Proček, takže jsou kluci hodně dobrý, hodně najetý. To není vůbec špatný místo z tolika lidí,
Ale kdyby se nestala tahle chybička, tak jsem o dost dál, o dost výš, což nevadí. Já jsem si taky trošku na ten způsob toho ježdění tam zvykal, bylo to hodně zajímavý, hodně člověk potrénuje hlavu a všechno, takže i po roce mi říkali, že jsem pak za nima šel si pokecat, tak říkali, že 6. místo je na první závod prostě úplně perfektní, jako v tom DTSu, že když tam třeba přijel i tady Sadek nebo nějaký ukrajinský DMP jezdec a Driftmaster jezdec, tak byli třeba 10., 11., že si prostě na to taky zvykali a teďka myslím, že i tady Sadek byl asi 4. nebo 5., že byl myslím, že dvě příčky přede mnou. Třeba taková zajímavost, ty kluci extrémně jezdí na simulátorech právě jako já a jeden kluk, který jsem se bavil, který dopadl taky hodně dobře, tak má 17 000 hodin na simulátoru, což je úplně šílený, já mám prostě 800 a jsem to 5 let. Jinak ta akce takhle overall byla prostě skvělá, měli jsme 2 technické problémy, takže to je takový, že jsme to trošku podcenili s tím, že jsem nepřetáhl Viceswap po nějakých pár ježdění a silem bloky motoru, ale všechno se měnilo, teď už všechno v pohodě. Čiže sledujte náš kanál, sledujte všechny akce, sledujte na YouTube, sledujte na Instagramu náš profil, my tam přidáváme spoustu věcí, teďka i ze stavby, budeme dávat určitě i na YouTube, protože ten YouTube mě určitě trošku začal bavit teďka, protože si sám můžu popovídat, všechno se můžeme říct, to video může být delší, takže to je úplně extrémně fajn. To je všechno podle mě k této akci, jak jsem říkal, příště přijedu extrémně silný, vím přesně, co mám připravit, takže doufám, že to bude lepší a je to extrémně super, že ty závody jsou, protože vlastně říct s těma nejlepšíma lidma skoro v Evropě a můžete si s nimi prostě poměřovat asi a prostě závodit s nima, což je extrémně dobrý. To je super a je to extrémně dobrá příprava prostě do sezóny 2026. Sledujte nás, já jsem rád, že jste tohoto video dokoukali do konce, vidíme se a čau.